Vážení přátelé, máme dnes mít hosta Jiřího Kobzu. Haló, haló, slyšíme se? Haló, haló. Tak, já se nedokázal spojit, nějak nám to zložilo. Já slyším dobře, takže pane poslanče, zaplať pánbu, že se nám podařilo navázat spojení. Vítejte u nás ve Svobodném rádiu. Dobrý večer. Dobrý večer i vám. Momentík, vydržte. Trošku zesílím. Tak, jdu nahoru. Takže můžeme? Jo, můžeme. Tak v první řadě bych se chtěl zeptat, co jako politik, poslanec, říkáte hrátkám sociální demokracie s ministrem kultury a panem Šmardou. Pak se dostaneme k dalším tématům. Tak, no, kdybych chtěl být hodně brutální, já bych řekl, že to celé považuji za snahu skomírající sociální demokracie se zviditelnit a nějakým způsobem prokázat svoji politickou důležitost, že vlastně všechno se točí okolo nich. Prezident, premiér, volebním zisku, který tato strana měla, samozřejmě zdaleka neodpovídá, že bych mocenským ambicím, a přiznejme si, ani jejich pozice ve vládě neodpovídá jejich volebnímu zisku a tomu, co vlastně řekli voliči, co si o ČSSD myslí. Takže já si myslím, že je to celý jenom šaráda, jenom hra prostě a snaha o nakoupení si hlasů do dalších voleb za peníze, které nemají. Protože když to vemete, jak paní Maláčová i pan Hamáček rozdávají ze státního rozpočtu plnými hrstmi a slibují, a přitom musí dobře vědět, že už rozpočet na rok 19 bude mít velké problémy, protože nenaplní týmovou složku, tak potom celé tohle divadlo dostává takovou hodně hořkou pachuť. Z hlediska mne jako občana. Já jsem... A jako politik samozřejmě to vidím jako až vydírání premiéra a snaha o to, aby se svým postojem proti prezidentovi zalíbili všem těm aktivistům, kteří pořádají prostě různé majdany po náměstích a měli šanci získat jejich hlasy prostě za ty dva roky, až budou další sněmovní volby. No, já to vidím prostě takhle brutálně a řekl bych špinavě. Ono, jak to podle těch preferencí, když to sledujeme, vypadá, tak se jim to nedaří. Nicméně moje další otázka směřuje na váš názor, na váš výhled, protože sociální demokracie ústy pana Hamáčka neustále vyhrožuje odchodem z vlády. Tak jak vidíte vy pokračování té koalice? Myslíte si, že se to nějak dovodne, že tam sociální demokracie dá jiné jméno na ministra? Pane Kapale, kam by šli z té vlády? No, do opozice. Jo, protože to by byla definitivně jejich smrt a pokud mají možnost ještě ty dva roky posedět u korýtek a u moci, tak určitě se toho nevzdají. Ty se tam budou držet prostě zuby nechty. Přesně, já si to myslím taky. Ano. A konec konců velmi, velmi precizně to prohlásil i pan prezident dneska, který prohlásil, že nepředpokládá, že by ČSSD odešla z vlády. Tak to asi nepředpokládá nikde právě nikdo, protože se tam, jak jste říkal, drží zuby nechty. Dostaneme se teď na další otázku, která teď hýbe v podstatě, nebo před nějakým časem hýbala. A to je další policejní vyšetřování poslankyně, myslím, že se jmenuje Maříková, ano, která podle mého názoru prohlásila naprostou pravdu, jestli Evropská unie zakazuje dovoz neevropských invazivních druhů rostlin a zvířat, tak samozřejmě by se taky neměli dovážet lidé, kteří jsou také součástí přírody a jsou taky nepůvodní a invazivní. Tak jak myslíte, že se to bude vyvíjet s paní poslankyní Maříkovou? Ona by musela v první řadě přijít o poslanecká sněmovna, by jí musela zbavit imunity, aby mohla být stíhaná, ne? Samozřejmě. Ale já to vidím jako další krok právě ze strany sociální demokracie, protože víte, že pan ministr Hamáček, ministr vnitra, velí těmto silovým složkám a oni zavedli pojem předsudečná nenávist,
což je něco podobného jako špatný kádrový původ nebo podobná zvrhlost. A víte dobře, že vlastně celý tento liberálně socialistický model, který se nám snaží vnutit z Evropy a v podstatě ho prosazují právě lidi kolem sociální demokracie a kolem všech těch milionů chvilek nenávisti a gay parády a podobných šíleností, tak já si myslím, že to je prostě jenom další důkaz toho, že když varujeme před tímto socialismem, že máme pravdu, protože za chvíli, já vám to řeknu jinak, když si vzpomeneme třeba na tu akci té svazácké bojůvky na tom vlasteneckém shromáždění, tak vidíte, že ta levice, jak ztrácí půdu pod nohama celkově v Evropě, tak ty projevy zoufalství jsou čím dál tím agresivnější, že jo? A pak je otázka, kde začne stíhání Karly Maříkový a kdy se tady objeví další Baader-Meinhofová, jo, RAF, nebo Brigáde Rose, nebo podobné ultralevicové teroristické organizace. Jak dlouho to potrvá, když bude jasné, že těch 30 let, během který tady devastovali Evropu a Českou republiku, takže to nefunguje prostě. Když se zmínil ten... Ve mně tento akt vyvolává velké obavy, protože skutečně už jsme to tady jednou měli. My už jsme to zažili, takže já bych to rozhodně nechtěl opakovat. A zatím všechno nasvědčuje tomu, že jsou obrovské snahy právě dostat zpátky, aby lidi se začali bát něco říkat, aby prostě cenzura byla nahražena autocenzurou, aby ta presumpce neviny byla nahrazená povinností vyvinit se a priori prostě z jakéhokoliv obvinění. Když jste zmínil... Samozřejmě velmi, velmi špatné a to je to, proti tomu my bojujeme. Když jste zmínil to vlastenecké setkání těch příčovek, tak se vás zeptám na názor, zmínil jste i tu bojůvku těch duháčů, protože já jim říkám duháči, podobně jako jsou duhoví struzy, tak první... Ty jsou aspoň užiteční. Ty aspoň nejsou zbyteční, protože jsou dobrý. Takže na Lidovkách nabíl těsně potom článek od jakéhosi Michala Bernáta, kde psal, že ty vlastenci zasypali těch, já nevím, 12-15 duháčů jabky z dvou jabloní, které tam jsou. Já jsem tam byl taky. Já jsem byl dokonce i tam u toho plotu, před kterým dělali ty duháči ten bordel. Ale nikde jsem neviděl zasypání těchto lidí jabky. Byl tam jeden z těch starších posluchačů, který jedl jabko a hodil ho tam, ale ani tam nedohodil. Tak co říkáte na to, jak se schválně v tom mainstreamu schválně a záměrně lže. Všechny vlastenci tam byli uvedeni, nebo vlastenci vždycky v uvozovkách. Tak pane Kapale, už bylo uvedeno v několika článcích, že ta skupina zřejmě, kterou přivezli a odvezli z Prahy, ano, znamená těch 70 kilometrů, tak samozřejmě byla patřičně instruovaná, co má dělat, jak má provokovat a na co si má stěžovat. Zdůrazňuju to, na co si má stěžovat a vykřikovat, jako jestli byli napadený a podobně, že jo, a aby z toho mohli udělat nějakou aféru. Ti věděli přesně, co mají dělat. Minimálně ten s tím megafonem. Jo. Tam ti ostatní, kteří tam postávali okolo něj, tak tam byli jenom jako stafáž. Jako, neumím si představit, že bych něco takového podnikal zadarmo teda, no ale... Já, no tak to víte, já jsem četl nedávno takovou krásnou stať, byla to podotýkám stať z období 30. let a týkala se vůdce německé mládeže Baldura von Schiracha, který tam tvrdil, že nejvíce ovlivnitelným sortou lidí nebo skupinou lidí jsou mladí, bez životní zkušeností, kteří věří všemu, co jim ta moc nakecá. A tito lidé snad se domnívám, že za prvé teda možná, že jsou zaplaceni,
a za druhé se domnívám, že mají tak vymýtý mozky, že tomu, což tam tvrději, i věří. Ale bylo vidět, a teď se vás ptám, jestli jste se tam taky na ně byl podívat, protože jsme se tam spolu mluvili, a já tam, oni tam psali, že jsou pro nenásilí a že my, že jsme násilníci, a přitom, když tam šel jeden ten posluchač k ním na tu nechodník, tak byl napaden on, aniž by cokoliv dělal. Tak co... Ale tak na tom přece stojí aktivismus, pane Kapale. Jo, teď to je podle Orwella, že násilí je láska, lež je pravda a podobně. Že oni pořád budou okolo sebe mlátit, tak říct, že oni jsou napadení. Jsem to viděl už na několika demonstracích, dokonce na jedné, je to asi 3 roky zpátky, možná 3,5 roku, jo, tam nějaká slečna začala házet vajíčka na Tomia a začala tam vykřikovat nějaká hesla, a když se jí snažili příslušníci pořadatelské služby vystrkat ven, tak sebou praštila na chodník a ležela jako, že je mrtvá, a pak když zjistila, že si ji nikdo nevšímá, tak zase vstala a utekla zpátky ke Kohoutovi, od kterého přišla do té skupinky, co tam byla okolo něj, a tam tak zase pokračovala demonstrovat. Takže to je všechno pečlivě připravená šaráda, oni přesně vědějí, co mají dělat, přesně vědějí, co mají říkat. Jo. To prostě jako, já nevěřím tomu, že jsou to nějací studentíci, kteří se jen tak mírných zdírných seberou prostě a jedou demonstrovat proti srazu nějakých intelektuálů, o kterých vůbec nic nevědí, navíc ještě. Další věc, která mě zarazila, tak bylo to ohromné smršť, to byla smršť článků o tom, a byli to kádrováci. Já jsem si vzpomněl, já jsem byl malý kluk v 50. letech a znám to z vyprávění mých rodičů, ale v 50. letech se kádrovalo podobným způsobem jako teď. Tam se objevil předseda dělnické strany Tomáš Vandas a neměl tam žádný panelový diskuzi, nic, pouze jenom pozdravil a poděkoval za toto setkání. A to, co potom následovalo za smršť, tak to nemělo obdoby. Pane poslanče, myslíte si, že se můžeme dostat do situace, kdy budeme všichni takhle kádrování a ti, kteří nesplní jejich normy, tak dehonestování, ostrakizování, pomlouvání a já nevím, co ještě? Ale pak, ne Kapale, my už v ní jsme. Teď to přece jsme viděli několikrát, protože například smršť, která byla proti volbě pana Štěpánka. Ano. Proč pan Štěpánek je čestný občan, netrestaný, jo? Akorát, že kádrově neprošel. Byla smršť proti volení komunisty Ondráčka, který ať je jaký chce, tak je to legitimně a demokraticky zvolený poslanec. A najednou nám někdo říká, že někteří poslanci jsou rovní a někteří jsou rovnější a někteří jsou málo rovní. A takovýchto případů jsou desítky a desítky. My už v tom jsme, my už v tom lítáme až po uši. A to je to, co my říkáme, a to je to, proč se nás snaží umlčet. To je to, proč máme prostor jenom v alternativních médiích a zříka se dostaneme do nějakého mainstreamu. A bylo to vidět ještě připomenu na další volbě. Co se týče pana Vandase, já si nejsem jistý, jestli jsem ho tam poznal nebo ne, protože já jsem ho vlastně nikdy neviděl, kromě párkrát v televizi někdy před těma x lety, ale tam byl přece volný vstup. No, teď tam kromě pana Vandase přijít taky pan Bittner z Forum 24, který potom na základě toho, co tam viděl, tak psal ty dehonestující a zesměšňující články. Takže zase buďme féroví, řekněme, že tam mohl přijít úplně každý, i ten, kdo s náma nesouhlasí. Včetně takových těch lidí, kteří si tam fotili všechny účastníky a s nikým se nebavili. Ano, byla tam třeba další pravicová, nebo ne pravicová, řekne prorežimní novinářka Procházková, která tam o tom posílala nějaké fotky a psala o tom taky. A nehledě na to, že tam byly takových lidí daleko víc, ale co říkáte tomu, že se to okamžitě spojilo s tím Prague Pride a že to organizovala skupina,
která si říká Přátelé bílého heterosexuálního muže, i když já jsem žádnou skupinu takovou, která by se tam tímto způsobem prezentovala, nezaznamenal. Tak jakožto bílý heterosexuální muž, ani já jsem to nezaznamenal. Když jsem zaznamenal, že se jedná o maximální fake, jak se říká, protože jestli si dobře vzpomínám, tak to organizovala paní doktorka Tomková. Takže a žádná tahle asociace okolo toho, nebo jak jste říkal, ten spolek tam nefiguroval a nebyl. No, to je taky zavádějící informace. Ale myslím si, že to je asi tak to nejméně podstatné, protože já si myslím, že to nejpodstatnější je, že se tam sešla intelektuální opozice a napříč, abych to řekl, skupinami těch jednotlivých myšlenkových proudů prostě řekli jednoznačně, my to takhle nechcem. A protože, jak víte, tak já se věnuju historii a věnuju se hodně i, bych to řekl, udržování vzpomínek na naše hrdiny, tak jedna z těch vzpomínek je také na hrdiny ze 17. listopadu 39. A ono se mluví jenom o Janu Opletalovi, ale tam bylo ještě 12 dalších popravených. Hned 18. Ano, a už to byli lidi, kteří byli napříč, abych to řekl, politickými názory. Tam bylo od komunisty až po člena vlajky. Od pomocného dělníka až po profesora, až po policejního nějakého úředníka. Tam byli úplně všichni, kteří by spolu normálně ani snad nejeli v tramvaji, ale v určitý moment prostě zapomněli na své rozdíly a řekli, my tady Němce nechcem. My tady okupaci nechcem. Šli bojovat proti společnému nepříteli. A jako ty Příčovy mě tohle z toho hodně připomněli, protože tam byla řada lidí, kteří spolu, řekl bych, v některých detailech nebo v některých věcech nesouhlasí. Ale v tom hlavním, že prostě my tady ten liberální socialismus nechcem, v tom jsou všichni zajedno. A v tom si myslím, že to je důležité a proto si myslím, že nastal takový poprásk, protože po 30 letech tady došlo k prvnímu setkání, kdy vlastně opozice, a dokonce ani nevydala nějaký manifest tomu nebo něco takového, tady jednotně prohlásila, my to takhle nechcem. A byla to intelektuální opozice, byl to sraz moudrých mužů, ať si ti pisáci prostě píšou, co chtějí, Lee Bittnerové a další jasánci, tak pořád prostě to bylo sraz lidí, kteří mají hodně za sebou, mají zkušenosti, mají vzdělání, mají jasný přehled a vědí přesně pro co a proč říkají, protože vědí a vidí, kam to vede. A to si myslím, že je strašně důležité, že to je možná nejdůležitější věc, která se stala za posledních x let, že tato opozice vystoupila takovýmto způsobem. Ano, máte pravdu, já jsem už hned následující den v neděli, když jsme to komentovali ve zprávách, tak jsem prohlásil, že to bylo přelomové setkání české opozice přesně z těch důvodů, co jste teď pojmenoval, že tam se sešli členové různých názorových skupin a hnutí, ale sjednotili se na jedné věci. Sjednotili se na tom, že je potřeba bránit tuto zemi před zničením. A teď můžeme mluvit o těch důvodech, ale nazval jsem to taky přelomovým a doufám, že se takových věcí bude dít víc a právě proto ta smršť kvůli tomu u těch sluníčkářů vznikla. Nicméně, co říkáte na to, že paní doktorka Tomková požádala kraj o grant, protože tam bylo dopoledne zasvěcení té pěkně zrekonstruované kaple, ale když se paní hejtmanka Středočeského kraje dozvěděla Jermanová, že tam byly taky sjednocená opozice, no tak řekla, že bude požadovat ty peníze zpátky. Takže co říkáte na tento jev, kdy se tady dává, třeba pan primátor dal téměř 800 tisíc korun na Prague Pride, ale tady na tu akci 50 tisíc korun budou chtít tito politici zpátky, navíc žena, která má máslo na hlavě, protože ona zneužívala státní peníze a svému manželovi dala k dispozici auto, samozřejmě s úhradou pohonných hmot, na které neměl právo. Tak co říkáte na tento jev, pane poslanče? No, vzhledem k tomu, že se jedná poměrně o zanedbatelnou částku,
tak asi nezávidím paní hejtmance to, co si musela vyslechnout od svých nadřízených a od těch, kteří nějakým způsobem podporují nebo ovlivňují, nebo jak bych to diplomaticky řekl, za to, že si dovolila podpořit opozici. To je jedna věc. Druhá věc je, že už jsem dostal několik vzkazů, mailů na téma, že by lidi, když to takhle je a že riskuje paní doktorka, že přijde o dotaci na, ku podivu ne na tuto akci, ale že přijde o dotaci na rekonstrukci té barokní sýpky, která je součástí toho zámečku, která tu rekonstrukci nutně potřebuje, protože se opravdu rozpadá, tak aby vytvořila nějaký transparentní účet a že jí tam ty peníze na to pošlou, že se tam prostě lidi na ní složej. Jo. Ale já bych chtěl říct ještě jednu věc těm Příčovům. Za minulého režimu se opozice scházela na Hrádečku u Václava Havla, kde se scházeli intelektuálové, scházeli se tam i různí undergroundoví hudebníci, že jo, a mělo to i další aspekty, infiltrováno agenty STB, zavraty tam povykovala svazácká nějaká bojůvka, v novinách psali o srazech ztracenců a zaprodanců, nebo prostě, jestli si vzpomínáte ty titulky. To víte, že ano. Mě to pobavilo, protože jsem říkal, dobře, tak tenkrát to bylo na Hrádečku, teď to bylo na zámečku, zase to byla zahradní slavnost, jo, zase to bylo prostě na zahradě. Ty všechny ostatní aspekty to splňovalo. Jen místo té gospelové skupiny tam měl hrát Ortel, který by nahradil ty Plastic People. Jo. A bylo by to nemlich to samý. Jo. S tím, že se sešla intelektuální opozice a s tím, že prostě mainstream a všichni prostě, kteří ovládají tady tvůrce veřejného mínění a ti, kteří vrtějí tím politickým psem, prostě by na to plivali a házeli špínu. Jinak tím se to liší. Jo. Zatím nás ještě nezavírají, ale fakt je, že třeba když to vezmete ten útok na Karlu Maříkovou, jo, tak jak dlouho to potrvá? Oni nejenom, že nás nezavírají, oni nás vlastně se zavírají. Dokonce tady se stal bezprecedentní případ, že jedna 26-letá žena napsala po těch případech, kdy schazovali ti migranti pod vlak matku s dítětem a ten 8-letý chlapec to v Německu nepřežil, tak napsala pod příspěvek, že se tady k nám vozejí migranti autobusy firmy Flixbus, a které už teď, aby to nebylo vidět, tak mají zatmavená okna. A to je, prosím, moje osobní zkušenost. Viděl jsem, koho to tam veze zepředu, z toho nezatmaveného okna. A ona tam napsala, že než tohle to sem dovážet, takže se ty autobusy raději měly zapálit. A ona za to dostala v přestupkovém řízení pokutu 500 korun. Ale na zásah vyšších soudních instancí jí musel ta obec revokovat tento trest, protože u nás se nesmí trestat dvakrát za jednu věc. Takže to revokovali. Ty peníze, jestli to zaplatila, tak ji asi vrátějí, ale ona stane před soudem, kde jí za nenášíření nenávistí bude hrozit. Tam psali až 3 roky. Pane poslanče, kde to sakra jsme? Že jenom za názor... Pane Kapale, já bych vám to řekl, ale to nesmím dát do vysílání. No já vím, tak soukromně je to tak, já s váma souhlasím, jsme tam, kde jste říkal. Ale co proti tomu máme dělat? My se snažíme, vy se snažíte. Pane Kapale, je zde opozice roztříštěná do spousty skupin. Drobnej. Někteří pochopili, o čem opoziční biznis je, někteří to nepochopili. SPD funguje jako politické křídlo této opozice. A pakliže chtějí, aby jsme měli možnost něco ovlivnit, zastavit tohle stuši. Potom samozřejmě nás musí podpořit. Slyšíme se? Ano, já poslouchám pozorně, nedutaje. Jo. Takže já si myslím, že my pracujeme, jak to dobře víte, jako demokratické hnutí, pracujeme demokratickými nástroji plně v rámci zákonnosti. Navzdory tomu, jakkoliv se ty zákony snaží, ti, co jsou proti nám, prostě si přizpůsobit a přikroutit tomu, aby to vyhovovalo
jejich zájmům a umožnilo jim to na nás útočit. Ale pořád my to vidíme demokraticky, pořád vidíme, že demokracie u nás naštěstí zatím ještě není tak bezzubá, jako je třeba v Německu nebo ve Francii. Ano. A pro vaši informaci, dneska jsme na výboru pro evropské záležitosti měli pana premiéra Babiše, který tam přišel představit paní eurokomisařku Jourovou, tím, že kandiduje na další období. A já jsem se jí ptal, jaký je její názor na politické vězně ve Španělsku. Tak mi řekla, že jí není známo, že by ve Španělsku byli političtí vězni. Ona nezná jméno Piemont? Tak jsem se jí zeptal právě na to, že když katalánští předáci byli zatčeni, odsouzeni i potom, co byli zvoleni jako legitimní zástupci. Ano. A jsou ve vězení, tak co to jsou teda, když ne političní vězni. Jo? No tak už to nějak jako nerozpitvávala a už tam potom jako to přehráli na jinou kolej. Ale prostě jako rozumíte, to, co se na nás valí ze západní Evropy, to je ještě šílenější než to, co tady máme. Jo? Samozřejmě. Znamená to kádrování, ta autocenzura, to, že za svobodný názor vás v podstatě zničej společensky, vyhodí vás z práce, jako to dělají v Německu v některých oblastech, jo. Když mluvíte proti migrantům a proti islámu a proti takovým věcem, tak prostě jako to už jako si myslím, že je tak varující a tak varovný signál. Jo. Teď si uvědomte ještě další věc. Máme 2 roky do voleb, nebo 2,5 roku do voleb. Co všechno se za tu dobu může stát? Jo. Ano. A já akorát jsem rád, že i když účast v eurovolbách byla poměrně mizivá, a která ukázala, že 3/4 našich občanů je úplně jedno, co se tady děje a co se na nás valí z té Evropské unie, tak ten zbytek, který šel volit, tak to procento hlasů, které padly na ty nevolitelné strany, bylo výrazně nižší než procento hlasů, které padlo Vniveč a Babišovi a Pirátům za ty drobné strany ve sněmovních volbách. To považuji za určitý úspěch a doufám, že naše kampaň, která byla vedena k tomu, aby si lidi vážili svého hlasu a přemýšleli, co se s ním asi stane, když ho dají tomu nebo tomu, tak doufám, že to je ten výsledek. Ale fakt je ten, že každý hlas má obrovskou cenu, ať si říká, kdo chce, co chce. A pořád jsme v demokracii, takže pokud můžeme demokraticky bojovat proti tomu, co se na nás valí, pokud to můžeme demokraticky zastavit, tím, že prostě přijde vláda, která umožní prosadit funkční referendum, například o Chexitu, která umožní prosadit odvolatelnost politiků, která umožní prosadit další věci, které se snažíme dlouhodobě prosadit, například zákaz šíření islámské ideologie a podobně, tak si myslím, že ještě to nemáme úplně prohraný. Ano, to je... Ale už nám moc nezbývá. Úplně prohraný to není, pane poslanče. Ale na druhou stranu se podívejme, když se hovořilo o evropských volbách, tak tam bylo před 5 lety 18,2% lidí, kteří volili. Letos to bylo o 10%, 10,2% víc. Tak já si myslím, že to už je úspěch vlasteneckých stran, protože tam přišli volit především lidé, kteří mají pocit, že se ta vlast musí bránit. Konec konců výsledky SPD v těch volbách tomu jako jsou jako toho vzorem. Nicméně tady dochází k jinému jevu, který mě štve. Zatímco v Příčovech se sešli intelektuálové ze všech možných různých skupin, kteří si uvědomovali a uvědomují nutnost táhnout za jeden provaz, tak na druhou stranu jeden z těch intelektuálů podceňoval, a mě to vadilo, abych se vám přiznal, podceňoval ty posluchače, kteří tam byli z řad veřejnosti, podceňoval i českou vlasteneckou veřejnost jako takovou, když prohlásil nebo napsal ve svém článku, mluvím o Petru Žantovském, který já jsem byl velice zklamán z toho článku,
že to bylo až příliš intelektuální na to, aby to veřejnost pochopila. Já jsem se tam bavil se spoustou lidí, kteří tam přijeli. A jsou to lidé dělnických profesí, z různých profesí a různých sociálních vrstev. Se spoustou lidí jsem se tam bavil. Když jste to viděl sám, všichni tomu rozuměli. Nezdá se vám, že podobné články jsou kontraproduktivní? Podobné myšlenky jsou kontraproduktivní? Já bych naopak vyzvedl, jako jsem to udělal na příčovech, úctu a obdiv k těm, kteří se i v této špatné době nebojí projevit svůj názor, nebojí se projevit své vlastenectví, i když ví většina těch lidí, že s tím budou mít problémy. Jak to vidíte vy, pane poslanče? Tak já určitě nepodezírám Petra Žantovského ani z nějaké nadřazenosti, ani z nějakého pokrytectví. Fakt je, že já na rozdíl od vás jsem dostal pár podobných signálů o tom, že v podstatě v určitém momentu se řada posluchačů už ztrácela v těch příspěvcích, protože ona to byla přece jenom, řekněme, dlouhá a poměrně intelektuálně náročná akce. A fakt je ten, že možná to mohl naformulovat jinak, ale já jsem byl rád právě za tu intelektuálnost toho srazu. Já taky. I když připouštím, že mohli tam být lidi, kteří už se v tom nevyznali, nebo se v tom ztratili, nebo potřebovali prostě víc času, aby si to rozmysleli, ale mezi tím už tam nastoupili další řečníci a další. A právě proto, že vlastně tou intelektuálností se objevila taková, řekl bych, těžká váha opozice ve smyslu té antikavárny. Jo, kdy prostě skutečně tam byly vzdělaní, zkušení, významní lidé a lidé, kteří mají co říct. Ovšem fakt je, že každý z nich, protože byl z jiného oboru, tak mluvil trochu jinou řečí nebo jiným žargonem. A připouštím, že prostě jsou lidi, pro které může být obtížné se v tom orientovat rovnou a potřebují prostě víc času na to, aby ty informace zpracovali, protože popravdě řečeno těch informací tam zaznělo strašně moc. Jo. A jak každý prostě se snažil využít té příležitosti, že má možnost něco říct otevřeně, natvrdo prostě ven, i když tam seděli ti asánci a ti pánové, co to fotografovali, tak toho samozřejmě využil, této příležitosti. Byť to bylo třeba za cenu toho, že někteří lidi prostě jako už pro ně to přestalo být srozumitelné v určitých fázích, ale prostě je to tak, no, to já si myslím, že Petr Žantovský to určitě nemyslel jako nějaké podceňování lidí, spíš to myslel jako určité memento pro příští akci, která se chystá. A já nemůžu než si nevzpomenout na jeden dotaz, když jsme jednou s Jakubem Železným po událostech, komentářích právě diskutovali na téma, proč lidi následují Andreje Babiše. Jako co říká tak zajímavého, když dohromady nic neříká. A mě v ten moment se cvakla jedna věc, že Andrej Babiš, protože je Slovák a snaží se mluvit česky, když česky pořádně neumí, tak používá velice jednoduchý jazyk. Ano. A ten jazyk je naopak srozumitelný širokému spektru lidí, kteří mají různou úroveň znalostí, vzdělání, zkušeností, IQ a tak dále. Prostě lidi mu rozumějí, protože mluví jednoduše a jasně. A mě právě tento článek, já jsem ho samozřejmě četl, tak mě připomněl, nebo ho beru jako takové varování, nebo takové memento, že vlastně funguje to prostě takhle. Jestli chceš mít poselství pro široké masy, používej jednoduchý jazyk. Ale v momentě, kdy se setkáme na akademické půdě, tak tam samozřejmě už ten jazyk se dostává do úplně jiných levelů. Jo? Takže já to vidím takhle spíše jako poselství pro příště a spíš jako, nechci říct, varování, jako upozornění pro lidi, kteří tam budou vystupovat jako spíkři, aby si uvědomili, jakým jazykem mají. Já teda tvrdím jednu věc. Já jsem chápal toto setkání v Příčovech jako první základní kámen sjednocení intelektuální opozice, protože jenom ona má možnost, zkušenosti a schopnosti na to něco změnit. A zároveň jsem si uvědomoval už tam na tom setkání,
že to bylo něco výjimečného. A výjimečnost tvořila i množství příspěvků. Při této příležitosti toho prvního základního kamene to bylo na místě, ale protože to bylo strašně dlouhé a těch příspěvků bylo moc, tak příště by se to mělo diverzifikovat. Tak zaprvé, jak říkáte vy, Andrej Babiš říká věci jasně, jednoduše a popisně, tak tomu lidi rozumějí. Podobně mluví i generál Hynek Blaško, tedy si uvědomte, že ten taky mluví tak, že mu všichni rozumějí, proto ten úspěch ve volbách. Ale až bude další takovéto setkání, tak osobně bych já doporučoval, aby těch příspěvků, těch vystupujících bylo méně. Aby to ti posluchači stačili, jak se správně řekl, absorbovat. No to byl jeden z důvodů, proč jsem třeba nevystoupil já, když mi to bylo nabídnuto. Jo. S tím, že tam byla určitá časová prodleva ještě do toho vystoupení té gospelové skupiny, ale já jsem Petrovi Hamplovi potom říkal, jako, já už si myslím, že toho bylo dost, že už jako prostě už těch informací zaznělo tolik, že když tam přidáme další, tak prostě už ty informace se smíchají do takového guláše, prostě že si někdo nebude pamatovat, co tam vlastně zaznělo. Ano. Ale... A já doufám, že z toho setkání bude vytvořen nějaký výstup, nějaký sborník nebo něco podobného, jako třeba dělám já z konferencí, které pořádám, a aby prostě ty názory, které tam zazněly, nebo ty poznámky a vystoupení, aby prostě nezapadly. Ano. Protože pořád, jako mně se to strašně líbilo, že to i v takové té línii SPD, jak říkám, že jsme hnutí potulných kazatelů, tak prostě já věřím, že drtivá většina těch účastníků, kteří tam byli, takže to poselství toho setkání ponesou dál. Aspoň co jsem měl možnost s pár účastníkama mluvit, tak byli velmi vděční za to, že tam mohli být, že to mohli slyšet. Ano, byli vděční a my jsme dělali přímý přenos, dělal i TV Raptor, dělali přímý přenos a lidi to, naši posluchači, co nám píší, tak to velice kladně hodnotili. Nicméně přehodíme výhybku, pane poslanče. Já vím, že nejste ve vedení SPD, bohužel. Vy víte dobře, že já si myslím, že to je ohromná chyba, že nejste ve vedení SPD, nicméně nejste. Ale musím se vás zeptat na to, to by mě ukamenovali naši posluchači. Před časem vystoupil na ČT24 váš poslanec pan Pavel Jelínek a pod vlivem toho lidoveckého poslance, já teď nevím, jak se jmenuji, já ty lidovce neznám, protože mě nezajímají, je to jeden z těch nejhorších lidovců, tak váš poslanec tam pronesl něco, co nazvedlo ze židlí všechny příznivce a voliče SPD. On tam totiž prohlásil a souhlasil s tím lidovcem, tak souhlasil, Bartošek se jmenuje ten lidovec, Bartoškem, že alternativní média jsou bezpečnostním rizikem státu. Musím se vám přiznat, že když jsem si to pustil na radu našich posluchačů, že já Českou televizi nesedují, tak jsem vyskočil ze židle i já. A to proto, že v době, když vzniklo hnutí SPD a vůbec nikde se nedostalo do žádných médií, tak Svobodné rádio, alternativní médium, bylo prvním rádiem, které pravidelně dělalo pořady a do éteru pouštělo myšlenky představitelů SPD o tom je okoro přes vás. A přesto váš člověk naštval spoustu příznivců a voličů SPD tím, že alternativní média souhlasil s názorem toho Bartoška, který mi připomíná, že to jsou takový lidé, jako byli v 33. nebo 32. roce v Německu, takový ti zaťatý fašizující osobnosti. No to je inkvizitor. No. Přesně tak. Tak on s tím souhlasil. No takhle, já se musím přiznat, že ve víru jiných událostí jsem to neviděl. Jo. A nemohu tedy nějak posoudit tady to,
až kolegu Jelínka potkám, tak se ho určitě na to budu ptát. Ale protože vím, že on jako není úplně mediálně zkušený, tak neumím si představit prostě nějaké ty návodné otázky, návodné poznámky a podobně, že se mohl nechat dotlačit někam, kde třeba vůbec nechtěl být, kdy vytáhli nějaký médium, který je vyloženě, nechci říct alternativní, ale vyloženě proti všemu, nebo prostě až za hranicí zákonnosti, jo, a vypáčili z něj vlastně tuhle tu větu, protože určitě to nemělo nic společného se Svobodným rádiem nebo s dalšími médii, které používáme. Konec konců víte, že já jsem jeden z otců zakladatelů SPD. Vím. A pracujeme spolu vlastně ještě z doby před založením SPD, takže určitě tento názor jako není jen tak, že by to z něj vypadlo jako jeho přesvědčení. Já si myslím, že prostě ho se nechal natlačit nějakýma návodnýma poznámkama a tlakem moderátora prostě k tomu, že odsoudil nějaký médium bez toho, že by mu došlo vlastně, o čem vlastně mluví. Že? On neodsoudil. Ale to je jenom můj povrchní názor, já se omlouvám, já jsem to fakt neviděl. On právě kdyby jako odsoudil jedno, dvě média, ale tam se nepadlo jedno jediné jméno alternativního média a on dal všechna alternativní média do jednoho pytle. Jo, tak. Mě teď napadla, ale úplně opačná věc. Alternativní média jsou rizikem tohoto režimu, protože to jsou jediná média, která dávají prostor opozici, která je proti tomuto režimu. No ano. Jo? Takže z určitého pohledu on řekl, nic to není pravda. Jo? Nevím, ale ty souvislosti, ale teď, když nad tím přemýšlím, tak vlastně si uvědomte, že média, která podporují tento režim, tak s náma spolupracují minimálně a ta, která podporují vlastence, která podporují myšlenku, že bychom měli být zase samostatný a soběstačný stát, jo, tak samozřejmě ty přece nemůžeme považovat za média, která podporují tento režim, který se snaží o větší federalizaci a o větší integraci a o větší imigraci a podobně. Víte, já jsem jako, se strašně divil. Promiňte, jako dialekticky mě to teďko tak jako vyskočilo do souvislostí, ale já se Pavla Jelínka určitě zeptám, jak to myslel, nebo co zatím bylo. Souvislosti, ale v tento moment nemám víc než tuto spekulaci. Jistě, v souvislosti s tím, že souhlasil s jedním z nejhorších prounijních šílenců, panem Bartoškem, tak to vypadalo velice, ale velice špatně. Protože bezpečnostním rizikem pro stát je právě politika prováděná panem Bartoškem a dalšími unijními partajemi. To je bezpečnostní riziko pro stát. My pro stát nejsme riziko, my ho bráníme. A jestliže někdo tvrdí dialekticky, že bezpečnostním rizikem alternativní média jsou, tak to tvrdí jenom proto, že chce ten režim dovést tam, kam to dovedla západní Evropa. Ale rozumíte, tam se jednalo o jiné... To by kolegu Jelínka opravdu nepodezíral. Tam se stačilo říct jenom jednu věc. Vůbec na tohle, ale to je jedno. On tam byl teda náhradou, on tam původně měl být pan Radek Koten, který tam nepřišel, nevím, neříkali, proč tam nepřišel, ale místo něho přišel další člen bezpečnostního výboru za SPD a to byl právě Pavel Jelínek. A bylo to neštěstí. Nicméně, teď opustíme toto téma, protože vy jste to neviděl, nejste členem vedení, bohužel, SPD, takže já se na to budu ptát pana Tomia Okamury. Ale na závěr první hodinky, tady se teď dostáváme k dalšímu nařízení Evropské unie a já se budu ptát, co bude SPD se snažit prosazovat a to je tzv. Uhlíková daň. Oni nám chtějí dát další daň na plyn, na uhlí, abychom prý nenechávali tak velkou uhlíkovou stopu. Je to šílenství kolem té autistické holky ze Švédska, té Gréty, a odneseme to my všichni. Pane Kapale,
Já vám na to můžu dát jasnou odpověď, protože to je věc, na kterou jsem přemýšlel dost dlouho a budu to rozpracovávat, protože za asi 6 týdnů, nebo jak dlouho jedu do Helsinki na konferenci právě o změnách klimatu, jakožto jediný přírodovědec v poslaneckém klubu. A já si myslím, jinou věc je naprosto šílené a nesmyslné dusit Evropu, která se podílí nějakými 8% na znečištění. Zatímco zbytek, to znamená obě Ameriky, Indonésie, Čína, Rusko, žádné tyto omezení nemají. A já si myslím, že ta uhlíková daň by měla být uplatněna na dovozy z těchto zemí. A ne na to, že prostě tady vymyslí věci, které se musí splnit a které jsou za hranicí fyzikálních zákonů. Já si myslím, že Evropa udělala už dost a navzdory tomu, že vedeme diskuzi o tom, jestli jádro je čistá energie nebo špinavá, protože země, která má dvě atomové elektrárny a zásoby uranu, tak je naprostý nesmysl nás nutit, abychom tady stavěli solární elektrárny a větrníky, když u nás někdy fouká, někdy ne, někdy svítí slunce, někdy ne. Zatímco země, které jsou největšími znečišťovateli, vyrábějí za úplně jiných podmínek a dovážejí své dumpingové zboží sem a tady likvidují vlastně náš trh. Já jsem přesvědčen, že uhlíková daň by měla být na hranicích Evropské unie. A to je to, co se budu snažit prosadit. Protože tady mně to připadá, že Evropská unie jde přesně v tom far plánu nového světového řádu. A to znamená zaprvé to zničení Evropy. To je teď důvod. To je první číslo jedna. Ale pane Kapale, víme přece oba dva jasně, jsme zkušení chlapi, že ekologie slouží jako významná součást konkurenčního boje na likvidaci protivníků. To znamená, v momentě, kdy v podstatě znemožníte vyrábět v Evropě, tak co se stane? Evropa musí dovážet. A protože nebude vyrábět, tak nebude na ty dovozy mít, tak si bude muset půjčovat. No a dojde k ještě většímu zadlužení. Ale to já souhlasím. Já jsem měl něco jiného na mysli. Je naprosto drastický. No. Já jsem měl na mysli to, že tady je dlouhodobě naplánováno rapidní globální schudnutí obyvatelstva. A tím, že se budou i tady u nás v Evropě dávat všelijaká nesmyslná opatření upřijímat a daně na všechno možné, tak v podstatě to obyvatelstvo Evropy, a teď myslím v celé Evropy, rapidně schudne. Ono už teď je to chudší, než jsme byli před 30 lety. Jako myslím celoevropsky. A tady já vidím to nebezpečí. Byste se divil, kolik chudých lidí je ve Francii a v Německu. Ano, já vím. Daleko chudších, než jsou naši chudí. Já vím. A v Itálii, to všechno vím. Já říkám, že... Nedávno jsme publikovali s Petrem Hamplem článek na téma toho slavného Calhounova pokusu. Ano, četl jsem. Jo. A to je přesně to, kam jdeme, že můžeme skončit jako ty předspaný myši. Sice to bude všechno na dluh, ale na konci nezbude nikdo, kdo by ten dluh zaplatil. Protože prostě vymřeme. A to samozřejmě není budoucnost, kterou já chci pro svoje děti. Já chci pro svoje děti, aby měli mít možnost žít podle svého, řešit problémy, které nastanou. Aby je měli mít možnost vyřešit. Jo? Ale ne, že se o všechno postará stát, všechno prostě zajistí, přiveze a oni tady budou jenom sedět a čekat prostě, jestli přiveze stát kaši nebo nepřiveze. To přece je naprosto šílené. A jako ta budoucnost naše, když se podíváte to, co se děje v západní Evropě, to je strašlivý. Ano, je. Jako uvědomte si, že my jsme teď ti, kterým na západě závidějí. Ne ti europoslanci a eurohujeři a euroúředníci, kteří tam sedí za skvělý platy, ale obyčejní lidi, jo, kteří říkají, jak to, že je možný, že jdete večer po ulici a nebojíte se. Jak to, že můžete jít do hospody, jak to, že může jít holka v šortkách a v tričku po ulici. Jak to, že můžete si dopřát zavřít barák a jet na dovolenou a nebojíte se, že prostě se vrátíte zpátky a zjistíte, že už v něm bydlí tlupa migrantů, protože místní magistrát rozhodl, že on ten barák sebere. Jako, rozumíte? Jako,
ten svět na západ od nás se pomátl. Víte? Jo? A my máme jedinou šanci prostě tlačit to přes ty Krušní hory. A teďko dochází k tomu, že jak dneska Jourová komisařka vykládala, že spadly kvóty a přerozdělování. Samozřejmě. Protože vymysleli další trik na Evropské unii, jak sem dostat migranty, že přerozdělování nahradili takzvaným přesídlování. A přesídlování je, že toho nelegálního migranta vybavějí papírama na základě toho, co on jim nakuká. A posadí ho v Řecku do letadla, pošlou ho do Německa a on tam tak on už se přesune, kam bude chtít. Jo? Protože tím pádem on už přijede do Německa jako do první bezpečné země, když se přesouvá z toho uprchlického tábora. Jo? To znamená, je to první schengenská země. Jo? A od té doby on vlastně tam funguje. A teďko, protože jich je tam moc, tak tyhle legalizovaný migranty, o kterých vůbec nikdo neví, co jsou zač, odkud jsou a co mají za sebou a jestli jsou to zločinci, šílenci, násilníci, to nikdo neví. Jo? Tak oni přesídlí, protože už se nejedná o přerozdělování migrantů, ale o přesídlování. Tak je přesídlí do zemí, které nejsou tak zatížené migrační krizí. To znamená do zemí střední Evropy. A to jsou věci, se kterými já se potkávám a se kterými bojujem. Jo, to jsou věci, kvůli kterým špatně spím a jsem přesvědčen, že kdyby to věděli lidi, tak nebudou spát taky. Víte, k tomu řeknu jednu věc. Prohlásil nějaký, myslím, že sociální demokrat, nevím některý ze sociálních demokratů, že pokud by sociální demokracie odešla z vlády, tak by tichou podporu tato vláda dostávala od SPD a nastoupili by jsme polskou nebo maďarskou cestu. A to by bylo hrozné. A já se ptám vás, pane poslanče, co je tak hrozného na maďarské a polské cestě, když vehementně odmítají se nechat zaplavit migranty. My a Slováci už vůbec, ty už jsou na tom špatně, ale i my se jim pomalu přestáváme bránit. Teďka navazuju na to, co jste říkal, na to přesídlování. No, ono je to obrovský tlak na všechny naše úřady ze strany Evropské komise. Tam jsou týmy právníků, které hledají prostě obezličku a kličku, jak sem ty migranty dostat pod sebe vágnější záminkou. Když Sobotkova vláda nebo tato vláda prostě podepsala někde nějakou dohodu, nějaké prohlášení, tak je nutí. Když už jste prohlásili, že se má pomáhat migrantům, tak si je vemte, protože jste to prohlásili a podobně. Ten systém legislativy Evropské unie je v podstatě jako domino. Jo? Že prostě na začátku je nějaká nezávazná vzletná deklarace, kterou všichni podepíšou, protože to není nic proti nikomu. Na to navazuje další deklarace, která je stejně vzletná a ještě se odkazuje na tu první. Jo? Mm-hmm. A takhle těchto deklarací se tam naskládá X, až potom přijde jedna, která se přihlásí ke všem těm předchozím. Jo? A na druhé straně se objeví nějaký migrant nebo někdo, kdo podá žalobu ve smyslu těchto deklarací, že s ním není zacházeno podle nich. Jo? A soud pro lidský práva ve Štrasburku nebo v Lucemburku rozhodne, že on má pravdu. A teď, jako když crnknete do toho domina, všechny ty kostičky prostě se svaly jedním směrem a najednou z těch nezávazných deklarací se stane zákon, protože to má judika. Jo? A takhle to funguje. Zrovna to funguje voleně podpory migrace z Afriky, podpory genderové rovnosti, podpory já nevím čeho všeho dalšího, protože systém je takový, že když neprojde migrační pakt, tak o migraci dáme doložku do vyhlášky o pěstování květáků, tam se nikdo nevšimne a podobně. A tohle prostě se opakuje furt dokola, až do momentu, kdy prostě někdo v nějakém parlamentu si toho nevšimne. Že to tam je. Ano, tohle to víme. Pane poslanče, máme 20. hodinu, dáme si 15 minut přestávku, potom budeme pokračovat a vyvážení přátelé, už píšete nějaké SMSky s dotazy, připomínkami, ale ve 14:09 budete moct i volat na naše známé telefonní číslo do studia Beta na 731 720 756. A pane poslanče, protože jste hovořil, že místo gospelu měl skoro zpívat
na tom setkání vlastenců příčivit Tomáš Ortel a jeho skupina, tak my si o té přestávce pustíme skladby právě Ortela. Co říkáte? No, mně to přišlo taková dobrá paralela vlastně. Ano, byla, byla. Doby, protože mají stejnou dobu. Jsou cenzurovaný, jsou odmítaný, jsou ostrakizovaný, poplivávaný a jsou to vlastenci. Příště, až se něco takového bude dělat, tak se pokusím zprostředkovat kontakty. Tak, takže teď si dáme tu čtvrthodinku přestávky, ano? Jo, děkuju. Je po přestávce a já volám pana poslance Jiřího Kobzu, slyšíme se? Jo, slyšíme, jsem tady. Tak ještě jednou dobrý večer. Než dáme prostor vám, vážení posluchači, tak mám na pana poslance ještě jednu otázku. Co říkáte na to, že zítra, máme 21. srpna, a Milion chvílek chce táhnout na hrad a chce zase se pokusit o další Majdán v Praze. Tak co na to říkáte, na těch Milion chvílek a na ty jejich pokusy v podstatě zrušit demokratické volby nebo jejich výsledky? Ale pane Kapale, na tom přece stojí veškerý aktivismus, který vidíme v posledních letech, že aktivismus stojí na tom, že demokratické je jenom to, co se mi hodí, prohlásíme za nedemokratické. Demokratické volby, které zvolí někoho, kdo se mi nehodí, prohlásíme za špatné. Mandát 2,8 milionu voličů, který dostal prezident, prohlásíme za nedostatečný, protože my jsme ti jediní samozvaní, abych to řekl, samooprávnění to kritizovat. A tak to prostě funguje. Jestli si vzpomínáte, nebo jestli jste viděl můj článek o tom vlastně, že aktivismus se povyšuje nad zákon. Četl jsem. A tím pádem vlastně dochází k rozpadu státního právního státu. Tak to je všechno přesně, co se děje. Jako, kde berou tu aroganci, jako si myslet, že převálcujou skoro 3 miliony voličů, kteří zvolili prezidentem Miloše Zemana. Nebo si myslí, že to dopadne jako ve Slovensku, kde 40 tisíc lidí stačilo svrhnout premiéra Fica, kterého zvolilo 1,5 milionu Slováků. Ano. Já si myslím, že tady v Čechách jim to neprojde. Já doufám, že jim to neprojde. Ne proto, že bych byl nadšen z politiky, kterou dělá premiér Andrej Babiš, ale každopádně vyhrál velkým náskokem volby a protože my, kdo ctíme demokracii, tak se s tím zkrátka musíme smířit a musíme se snažit v těch příštích volbách to napravit. No a o tom už jsme se povídali s tím, že prostě jsou lidi, kteří jsou rovní, kteří jsou rovnější a kteří jsou málo rovní. Ano. V pohledu těchto aktivistů. Jo? Jenomže tohleto už jsme zažívali. My vycházíme z pohledu, že vlastně všichni jsme si rovní, že jo? Takže tím pádem jsme se stali zásadním ideologickým nepřítelem tady těch aktivistů, těchto proudů vlastně, kteří říkají, že jenom my samozvaní a my, kteří se prohlásíme za ty správné, moudré a správné hlasatele té jediné pravdy, tak můžeme tady rozhodovat o tom, co je správné a co není. Já teda doufám. My respektujeme rozhodnutí voleb a pakliže voliči rozhodli takhle, no tak to prostě respektujeme. Proto třeba my jako nejsme příznivci předčasných voleb, protože my říkáme předčasné volby, jsou podvod na voličích, protože voliči už jednou rozhodli. A teďko prostě situace je taková, že 4 roky si voliči vychutnají to, jak volili. Že ono a po 4 letech, když se někteří lidi znemožní a někteří se prosadí a někteří se, abych to řekl, ukáží v tom nejlepším světle toho, co dokázali vybudovat za ty 4 roky, tak potom voliči můžou rozhodovat znova. Ale my respektujeme vůli lidí, proto třeba, když mluvíme o vystoupení z EU, říkáme, my chceme funkční a proveditelné referendum o Brexitu, ale chceme, aby rozhodli občané. To, že já jako občan budu hlasovat pro, to je moje soukromá věc, můj hlas, můj jeden jediný hlas, ale já chci prostě, aby ty ostatní hlasovali taky a řekli, jestli chtějí pro nebo proti, ať si to řeknou. Protože v momentě, kdy to bude odhlasované, no, tak potom samozřejmě ta vůle lidu, jak se říká vůle boží, nebo hlas lidu, hlas boží, tak podle toho potom budeme postupovat dál. Jo.
ale já odmítám aktivismus, aby prostě hrstka samozvanců, o kterých před půl rokem nikdo neviděl a kterým najednou začaly přistávat na kontě obrovské částky, ať už jsou rozdrobené prostě přes APS, anebo nebo jednou sumou, to je jedno, tak prostě aby tady najednou nám začali říkat, co je správně a co ne. Notabene dva nedostudovaní filozofové z fakulty. Oni studovali teologickou fakultu, ano. Takže teď nastala doba pro vás, vážení přátelé. Telefon je samozřejmě zapnutý. Mám tady první SMSku, ale předtím vemu telefonát. Doufám, že to bude fungovat. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme, dobrý večer, pane Kapale, tak, můžu mluvit? Konečně, můžete mluvit, ono mi to nějak zase stávkovalo. Ne, v pořádku, dobrý večer, pane Kapale a pane Kobzo, posluchač Pavel Valinka. Dobrý večer. Já jsem se ve čtvrtek dočet, že paní Merklová v Berlíně uvedla při nějaké příležitosti, že by bylo určitě dobré, pokud bychom i v současné době měli misi Sofie a státní lodě, které by zachraňovaly. Tím je myšleno jako migranty na moři. Jo? A já se chci teda zeptat, mně to přijde úplně kocourkov, ale jestli skutečně teda oni to táhnou do té roviny, že už teda to nebudou zařizovat nevládní organizace, ale že to všechno půjde pod státním dozorem. To by byla jedna poznámka. A pak za druhé, já už jsem to říkal včera panu Kapalovi, ale jak jste říkal o té nenápadné islamizaci a že se budou jiným způsobem než kvotama navážení migranty. Já jsem jel minulý týden se studentkou, která dělala zkoušky na plzeňskou fakultu lékařskou a tam na Bolevické koleji, tam říkala, úplně jsem se zhrozila, protože na každém patře mají jednu islámskou modlitebnu. Jo? Jednu islámskou modlitebnu a že prostě úplně z toho šel strach. Takže abyste taky, že to je i v téhle stejné rovině, že ta islamizace pokračuje. Jo, děkuju moc krát za odpověď. Naschledanou. Naschledanou. Tak, pane poslanče. No, já jsem dost dobře nepochopil, na co mám odpovídat, protože pán popisoval věci, které viděl a samozřejmě s rostoucím počtem dovozu muslimů a islamistů tento faktor prostě tady poroste, že jo? Protože vždycky ten vývoj je stejný, on to popisuje i Petr Hampl a podobně, jakým způsobem vlastně se vytvářejí ty komunity, takže se vytvoří nějaký počet lidí, pak se vytvoří islámské kulturní centrum, pak se vytvoří modlitevna, pak mešita, pak madrasa a tak dále, že jo. Konec konců Saudská Arábie do islamizace západní Evropy, aspoň podle zprávy, kterou napsal senátor Láska, investovala 10 miliard dolarů, tak možná nějakých těch 100 tisíc dolárků mohlo padnout i na výstavbu modliteben a podobných institucí tady u nás. To jako nemůžeme asi úplně vyloučit a fakt je ten, že my se snažíme o jednu věc, pořád prosazovat, aby jenom naše úřady byly oprávněné rozhodovat o tom, koho sem pustíme a koho sem nepustíme. Protože si myslíme, že o tom, kdo tady bude žít a pracovat, by neměl rozhodovat nějaký řek v Bruselu, ale měly by to být naše úřady. Ale samozřejmě nemůžu vyloučit, že i tam můžou být lidi, kteří jsou značně ovlivnění Bruselem a ovlivnění nějakou neziskovkou. Nicméně jako jinak, jinde začít nemůžeme. Ano.
Tak. A chtěl bych říct ještě jednu věc. V současnosti žije v Čechách legálně nějakých 630 tisíc cizinců, podle posledních statistik, které jsem měl možnost vidět. A z těch 630 tisíců 520 tisíc má pracovní povolení. Takže já to říkám, tu cifru z toho důvodu, když se účastním nějakých diskuzí právě na téma Brexit a Czechzit a podobně, kdy prostě tam vystupují nějací eurohujeři a vykládají o tom, kolik desítek tisíc pracovních míst nás to bude stát, tak já říkám, no ale to budou desítky tisíc nebo stovky tisíc míst, ale z těch míst, které tady mají cizinci, ne které máme my. Prostě státní úřady by v ten daný moment měly udělat tu věc, že prostě určitému počtu cizinců tady zruší pracovní povolení, pobytové povolení a pošle je domů, protože jejich práce tady skončila, ale musí se starat o to, aby práci měli Češi, že jo? A ne práci za 10 tisíc nějaký montovně, ale práci, která bude slušně placená, která jim umožní slušné žití, což se bohužel teda neděje zatím. Tak teď se vrátím k tomu, jak jste říkal, že jste proti předčasným volbám. Tady mi poslala Ivana, paní Ivana, posluchačka SMS-ku. Dobrý večer. Dobrá zpráva. Italský premiér Conte podal demisi. To znamená, to je dobrá zpráva. Protože Matteo Salvini má podle posledních odhadů 36% preferencí, ale uvádí se, že ještě mnoho dalších se k tomu nepřiznalo. Takže ty, co jsem teď o přestávce se dočetl, takže předčasné volby by mohly v Itálii být v říjnu. A je to podle mě názoru dobrá zpráva. Co říkáte, pane poslanče? Tak samozřejmě víte, že u nás v SPD držíme palce Salvinimu, Orbánovi, držíme palce Le Penové, Wildersovi a vlastně všem vlastencům napříč Evropou, všemi státy. A to, co dělá Matteo Salvini, je obdivuhodné. To je člověk po desáté hodině, ale... Haló, slyšíme se? Poslouchám. Jo, ale občas si člověk říká, jak přesto obrovské moudí navlíká kalhoty, jo, protože to je člověk, který má odvahu, kterou skutečně jako já velice obdivuju. Doufám, že má dobrou ochranku, protože on jde prakticky proti všem, on jde proti Evropské unii, proti místním vládcům, on jde proti místní mafii, která má obrovské peníze z těch migrantů. Takže já mu strašně fandím a bojím se o něj a doufám, že prostě že to vydrží a přežije a bude bojovat. Protože on je ten, který drží tu první linii naší fronty. On je ten, který bojuje náš boj. Ano, zaslouží si maximální podporu, takže pokud budeme my mít možnost nějakou podpořit ho, poslat tam naše policisty, pomoct mu prostě vyřešit tu krizi, kterou tam má s migrantama, tak samozřejmě my budeme určitě pro. Paní Ivana ještě říkala, že ty nové daně, které se teďka na nás hrnou, takže jsou potřeba k tomu, abychom mohli uživit ty migranty. Tak, asi ano. Já se obávám, že ty nové daně se hrnou ze dvou důvodů. Za prvé, vláda pod tlakem ČSSD, ta její funkce ve vládě je skutečně velmi destruktivní. Tak potřebuje prostě víc peněz, aby splnila sliby, které okolo sebe rozhazujou teď zejména ministr Hamáček a ministryně Maláčová. A současně dochází k tomu, že s recesí, která přichází do Německa i u nás, jak říkají, že trh zpomaluje, tak se nepodaří naplnit příjmovou složku daní. To znamená, že ten rozpočet má problémy. Takže oni teď potřebují samozřejmě vědět, potřebují nějakým způsobem toto vyřešit. A víte dobře, že můžete chybějící příjmy do rozpočtu vyřešit buď to tím, že zvednete daně, nebo že začnete uplatňovat pokuty na sebe bagatelnější přestupky, počínaje dopravníma přestupkama, že pojedete 52 přes vesnici,
až po nějaký nesprávně vyplněný formulář, který si na vás určitě nějaký úředník vymyslí, anebo si na to půjčíte. Jo. Já jsem na toto téma mluvil ve sněmovně a ptal jsem se paní ministrině Schillerové, jestli je nenapadlo třeba, že by mohli začít šetřit. Jo, že když nenaplní příjmovou položku, že by měli začít snižovat tu výdajovou. A uvedl jsem jí příklad, kdyby například prosadili naši myšlenku paušální daně pro drobné živnostníky, co se týká asi milionu lidí, která spočívá v tom, že jednou za rok ten živnostník půjde a zaplatí 20 tisíc, řekněme, za licenci za podnikání a pak, když není plátce DPH, tak nevede žádné účetnictví, nevede žádné výkazy, nic, prostě všichni můžou líst na záda, on to prostě splnil, má tuhle tu povinnost, všechno ostatní je na něm, tak on bude mít daleko víc času na smysluplnější práci, ušetří se obrovský kontrolní aparát. A já jsem hluboce přesvědčený, že současně i ta daňová výtěžnost těchto lidí tím pádem bude daleko vyšší. Jo. Paní ministrině na tohle to nějak nereagovala, asi se jí to nelíbilo. A já se obávám, že současné tanečky ČSSD v podstatě nevedou nikam jinam, než k vyššímu zadlužení republiky. Já mám protože taky rozdávají dojem. Peníze, které nemají. Přesně tak. A já mám takový dojem, že oni se řídí tím heslem, čím hůř, tím líp. Skoro to tak vypadá. A nebo po mně potopa. A nebo po mně potopa. Mám tady další SMS-ku, spíš prosbu, než dotaz. Pane Kobzo, moc vás prosím, nejelinkujte. Nenabourejte mou velkou úctu k vám. Neuhýbejte, prosím, to stačí, děkuji, snad to ještě probereme osobně. Záleží mi na tom moc, píše Josef Žižka. To je, jako se vrací pan Žižka k tomu, co jsme se bavili o tom vyjádření pana Jelínka v televizi. Ale já jsem neuhýbal. A prostě jsem řekl otevřeně, že jsem to neviděl, tak můžu jenom prostě spekulovat, co zatím asi tak bylo, protože jsem v podobných diskuzích byl a protože je mi úplně jasné, že v momentě, kdy já to řeknu jinak, chováme koně, anglické plnokrevníky, kteří naprosto bezpečně poznají, jestli na nich sedí někdo, kdo to umí nebo ne. Stejně jako televizní reportér nebo redaktor, který tam dostane člověka, který je tam po druhé, po třetí v životě a neví prostě, do které kamery se má dívat a co má říkat a je strašně nervózní. Jo. Ne, tady to bylo jinak, já vás musím přerušit. Tady to bylo po Skypeu, to bylo po, oni byli doma, jak pan Bartošek, tak pan Jelínek byli doma a bylo to tím telemostem, to byly přes ty kamery skypové. Oni nebyli ve studiu, oni byli doma právě. No dobře, ale stejně kolega Jelínek rozhodně není tak mediálně zdatný nebo mediálně odlučený, jako já nevím, Tomio nebo Radim Fiala třeba. Jo. Ano, já ale říkám... Takže nejenom jsem chtěl říct, že prostě v momentě, kdy ten redaktor vycítí slabost, tak samozřejmě jde po krvi. Já samozřejmě se na to budu ptát předsedy hnutí Tomia Okamury, který to bude příští týden, protože jak vidíte a slyšíte, teda nevidíte, ale slyšíte, tak to nás zvedlo hodně příznivců, to jeho vystoupení. Tak teď tady máme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer všichni posluchači Svobodného rádia a i pan Kobza. Já bych celkem s panem Kobzou souhlasil, protože doopravdy je to takový nějaký, odpovídáte na něco a v té chvíli si to nemůžete moc rozmyslet, jestli je to v studiu nebo někde jinde, to je pravda. Ale nesouhlasím s ním u pana Petra Žandovského, protože tam to bylo naprosto hloupé u takového zkušeného člověka, protože tím vlastně poslal do někam většinu národa. To je můj názor. Děkuji, hezký večer. Díky. Václav Drážka z Plzně. Ano, poznali jsme. Naschledanou. Zkušeného člověka. Tak, slyšel jste? Jo, slyšel. Děkuji za názor. Já mám svůj názor, vy máte svůj názor, samozřejmě máte na to plné právo. Jak říkám, já Petra Žantovského znám, vídáme se čas od času,
někdy spolupracujeme při nějakých publikacích, takže proto možná je můj názor takový, jaký jsem prezentoval, spíš podložený tím, jak ho znám jako osobnost a jako člověka. Tak veřejnost to vnímala jinak a na to má právo. Mám tady další dotaz. Dobrý večer, mám dotazy. Prosím, jak je to s migranty ve Švýcarsku? Jeden dotaz. Dále nějak málo se stýkáme s Polskem a Maďarskem. Nevíte proč? A nakonec v Itálii, myslím, padla vláda, nebo ještě něco by pak bylo s panem Salvinim. Děkuji, Ema. Paní Emo, když padne vláda, tak jsou předčasné volby. Já už jsem o tom hovořil s panem poslancem. Měli by se konat ve Švýcarsku, v Itálii, pravděpodobně v říjnu. No a podle voleb by se vidělo, jak by to s panem Salvinim dopadlo. A na ty další otázky prosím odpověď pana poslance, jak to je s migranty ve Švýcarsku? Já to nevím. No, fakt je ten, že tam migranti jsou. Já jsem se dokonce byl podívat ve dvou zařízeních okolo Curychu, protože pracuju v rámci plenárního zasedání Evropské rady. Pracuju ve výboru pro migraci a měli jsme tam vlastně zasedání, které bylo velmi zajímavé. Těch migrantů tam není za stolik, ale mají tam ubytovací centrum, kde vlastně mohou bydlet. Je to v Curychu, to je taková obrovská veletržní hala, kde jsou vevnitř té hale postavené z dřevotřízek takové pokojíky, kde vlastně můžou bydlet. A kde čekají, než se jim vyřídí buď to souhlas nebo nesouhlas s pobytem nebo s dalším vycestováním. Lidi, které jsem tam potkal, se kterými jsem mohl mluvit, potkal jsem tam nějaké Iránce, takže jsem mohl oprášit trošku svoji perštinu. Jednalo se vždycky o ekonomické migranty, o lidi, kteří odešli, protože třeba měli biznis, který nebyl úplně v souladu se zájmy Islámského státu, anebo na ně dolehly sankce, což bylo zejména pro lidi, kteří měli nějaký ten hobby biznis, já nevím, nějaký fitka nebo prostě něco podobného. A samozřejmě v momentě, kdy dolehnou sankce a lidi začnou být chudí, protože dolehne inflace, začne se obrovsky zdražovat, tak samozřejmě zábava, kultura, sport jsou první oběti těchto sankcí. A obyčejní lidi samozřejmě. No. Takže tam ten systém byl celkem funkční a takový, řekl bych, relativně volný. Ti lidi se tam neměli špatně, akorát nevěděli prostě, co bude dál, protože tam čekali, než jim to švýcarské úřady vyřídí. My jsme tam vedli dlouhou diskuzi, zejména s členkami výboru, které pocházely z Islandu a které tam maximálně hájily zájmy takzvaných dětí, kdy vlastně pro ně dítě je každý, komu je méně než 18 let. Jo, já s nima vedu neustálý spor, protože já říkám, v Africe a na Blízkém východě 15-letý mladík je plnohodnotný voják a kulka z Kalašníkova letí stejně rychle bez ohledu na to, jak je starý ten, kdo stiskne spouš. A navíc pak, když přijede mladík, který mu je řekněme 17,5, a to ještě nevycházím z toho, že drtivá většina podle Bundesnachrichtendienst z migrantů lže o svém věku, aby se dostali právě pod hranici 18 let a pod tu ochranu mladiství. No. Tak i když ani nelže, tak pořád je to člověk, který za sebou může mít 2-3 roky válečných zkušeností, ale taky válečných zločinů. Jo. A když jsem říkal, jako oni všichni se ohánějí právě, ale mají taky povinnosti, že jo? Tak mi řekl, prosím vás, jaký děti můžou mít povinnosti. No, nezlobte se na mě, jako 17-letý kluk nemá žádný povinnosti. Jo. Takže to je vidět, že prostě do toho zasahují lidi, kteří jsou, bych to řekl diplomaticky, naivní. Vzdálení realitě. A zajímavý je právě třeba tady v těchto výborech, že jsou tam lidi, kteří jsou z AfD, které volilo 17 milionů Němců. A proti ním vystupují lidi třeba jako ty Slaňanky,
které volilo 7 000 nějakých místních vesničanů. Hmm. Jo? Tam je obrovská disproporce vlastně koho vlastně kdo reprezentuje. Ano, ano. Ale protože ty dámy tam jako měly názory, které byly v línii imigrace, islamizace, integrace, více migrantů, jo, více neziskovek a podobně, no tak samozřejmě jako v rámci těch orgánů mají obrovské pole působnosti a řekl bych obrovský vliv. Dál se tady Ema ptala, proč se málo stýkáme s Maďarskem a Polskem? No, my se s nima zase tak málo nestýkáme. Co se týče maďarských poslanců, tak já jsem s nima v kontaktu právě přes Štrasburg, přes to plenární zasedání. Jsou tam i Poláci z Práva a spravedlnosti a podobně. Takže není úplně pravda, že se s nima nestýkáme, ale a navíc ještě já jezdím na zasedání V4. Teď se chystám právě do Budapešti za 3 týdny zhruba. Takže kontakty tady jsou. Haló? No, posloucháme, slyšíme se. Já jsem jenom vzal telefon a musel jsem ho stěšit, protože posluchači nestěšili rádio. Jo. Jo, takže kontakty určitě máme, ale zase pochopte jednu věc, zrovna tak, jako máme kontakty s Italama, že přece jenom ministerský předseda, byť předseda zajímavé strany, která je, já nevím, Fidesz, jsou lidovci, jo, tak my jsme malá opoziční strana tady u nás, jo, on potřebuje řešit věci, které jsou nad naše možnosti toho, co můžeme dosáhnout. Jasně. Jo, díky mandátu, který máme od voličů. Teda. Tak. Takže to je tak asi z toho. Teď je mu ten telefonát. Dobrý večer, teď už můžete dobrý hovořit. Dobrý večer, tady paní Irena, pozdravu pana Kobzu. Chtěla bych se zeptat hlavně ohledně toho uhlíkového daně. Dobrý den, jsem říkala. Uhlíku z daní a plynu, co s tím oni myslí s těma penězma? Bude vláda prostě nastoupí jako na brigádu, půjdou všichni pracovat a budou čistit tento vzduch, udělají vůbec něco pracovního, že dají ruku k dílu, až oni vezmou peníze a jsou bohové a oni to prostě vyčistí ten vzduch těmi penězmi. Já myslím, že se to všecko bude dávat na platy, že se to bude prostě dávat všecko na muslimy, že se to bude dávat na zbytečný senát, že se to bude dávat do EU, já myslím ruku k dílu a všichni by měli jít a vyčistit ten vzduch. Ty peníze to nepomohou. Mělo by se něco prostě k tomu dělat, aby se to rozumně tady přemýšlelo mozkově a očistil se vzduch jiným směrem, ruku k dílu a práci. To je všecko. Chtěla bych vysvětlení. Ano, Irena. Naschledanou. No. Paní Ireno, děkuju za připomínku. Evropská unie se snaží v rámci daňové politiky přetáhnout veškeré příjmy z uhlíkových povolenek na sebe. To znamená, že ty peníze z těch uhlíkových daně, která je teď v rámci těch povolenek, které se vydávají jednotlivým státům a jednotlivým továrnám, aby přetáhly ty zisky na sebe. Takže máte pravdu, že by to šlo do EU. A co se týče těch dalších plánů, co Ursula von der Leyen představila o té uhlíkově neutrální Evropě, což si neumím dost dobře představit. A taky jsem to řekl dokonce v České televizi, že by mě moc zajímalo, jak si to ta paní představuje, jak to chce provést, kolik to bude stát a kde na to chce vzít. Jo? Protože jako v momentě, kdy mluvíte s některým aktivistou na ulici a on protestuje proti klimatickým změnám a že se mají zavřít elektrárny, a když se ho zeptáte, no a kde si potom nabiješ mobil, tak mu řekne, no ze zásuvky přece. Takže to vám trošku odpovídá o inteligenční úrovni lidí, kteří protestují a nevědí proti čemu. Nevědí důsledky tady toho. A jak už jsem říkal, v momentě, kdy my tady zařízneme veškerý provoz, abychom vyčistili náš vzduch, tak v podstatě zničíme svůj vlastní průmysl a budeme závislí na dovozu výrobků ze zemí, kde na tohle to zvysoka kašlou z odpuštění. Ano. A v ten moment se staneme na tom dovozu závislí, protože my tím, že nic nevyrobíme, že tady nic nebudeme mít, tak nebudeme mít co prodávat a nebudeme mít tím pádem žádné peníze, aby jsme si to koupili, takže se na to budeme muset půjčovat, zadlužovat se,
zadlužujeme budoucnost svých dětí. No? A možná, že to je i záměr, ale jak jsem řekl na začátku, já mám prostě zkušenost takovou, že ekologický aktivismus je jeden z nástrojů konkurenčních bojů nadnárodních korporací, aby prostě zničili trhy, konkurenci a mohli je obsadit svými produkty. Takže to asi tak to, co k tomu můžu říct, protože samozřejmě, jako nezlobte se na mě, ale očekávat práci od euroúředníků si myslím, že je naprosto naivní. Tak já vemu další SMS-ku, jednou si dám telefonát, jednu SMS-ku. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane Kobzo, jak hodnotíte jednání Putina se Zelenským o ukončení Donetského konfliktu za přizvukování pusfleka Mikrona a babizny Merklové? A jaké zastává SPD stanovisko ohledně Donetské republiky? Pane Kapale, všiml jsem si, že z programu zmizel pořád s panem Foldinou. Co se stalo? Nerozmyslel si to? Musím vám pochválit, dneska vyhráváte jednu píseň lepší než druhou. Děkuji, Michal Zavlíčko a Brodu. Tak já jsem o tom hovořil včera v pořadu na dopisy posluchačů. Pan Foldina mi pořád odřekl z důvodu, že se mu nepodařilo naučit se ustanovit si Skype, protože to nepoužívá, a tak, že ho zklamala technika, mi napsal, takže to odřekl. Nicméně, až bude tedy schůze sněmovny, tak se ho pokusím dostat, jestli by nepřijel z Prahy, protože tam bydlí, v průběhu schůze nepřijel k nám do studia a ten pořad bychom udělali. Pokud teda je skutečný důvod odřeknutí pořadu jenom ta technika, takže to uvidíme. Ale teď k tomu, co říkáte, Zelenského snaze přes Macrona a Merklovou ukončit doněcký konflikt. No, Zelenský jako jeden z hlavních volebních bodů měl ukončení konfliktu občanské války, vlastně, která je na východě Ukrajiny. Chápu, že po obrovských penězích, které byly investovány do ukrajinského Majdanu, jak ministryně Nolandová přiznala, že jenom Spojené státy do toho vrazily 5 miliard dolarů, tak není úplně jednoduché z toho vybruslit, protože samozřejmě ty korporace, které to financovaly, tak chtějí svůj podíl masa a chápu, že Zelenský teď musí jednat s lidmi, kteří reprezentují většinu v Evropě. To jsou právě tito dva, že jo? Němci s Francouzema. Proto my v SPD tolik brojíme proti rozhodování a hlasování prostou většinou, protože si myslíme, že každý stát by měl mít právo veta, aby mohl to hlasování zablokovat. Protože jinak budeme v situaci, kdy Němci s Francouzema si něco dohodnou a ty ostatní budou jenom koukat. Je to tak, ano. A já bych panu Zelenskému moc přál, a hlavně těm lidem z Luhanska a Doněcka, bych jim moc přál, aby se mu to podařilo ukončit tento konflikt. Už to trvá moc. Protože o tom se nemluví, o tom utrpení, o těch mrtvých dětech. Jo. Nemluví se o tom, naše veřejnoprávní média nemají dostatek kuráže, aby tam šli a zjišťovali také z opoziční strany, ne z té povolené, z té schválené, z té správné od Porošenka, jo. Ale aby se šli podívat z druhé strany, jak to tam vypadá. Zrovna tak, jako nevidíte v České televizi reportáž o tom, jak to vypadá na Krymu. Jo. A právě tak, od toho tady je svobodné rádio. Já bych přál panu Zelenskému, aby se mu to povedlo. A protože toho přeju Ukrajincům mír, přeju, aby konečně mohli žít normální životy, aby mohli chodit do práce, živit své děti, starat se o ně a vést normální život. Protože jako uvědomte si, že tam se vede regulérní pozemní válka. A samozřejmě ti, kdo to nejvíc odnášejí, já vím, o čem mluvím, mám slzy ve očích. Já jsem byl ve válečných zónách, já jsem to viděl prostě, to je nepředstavitelný. Když ty lidi nemají co pít, nemají co jíst, nemají se kde umýt, nemají kde bejt, protože všechno je zničený, rozstřílený. Jo? Víte dobře, že tam docházelo k plošnému ostřelování raketomety prostě i civilních oblastí. Jo? A ty civilisti jsou ty oběti vlastně toho boje. A já bych jim strašně přál, strašně moc, aby se to podařilo ukončit a aby mohli
konečně žít normálně. A pokud se rozhodnou, že se chtějí osamostatnit ty oblasti, tak když se to podařilo Kosovu, proč by se to nemohlo podařit Luhansku nebo Doněcku? Lidi mají právo na sebeurčení, je to v základní listině lidských práv. To, jakým způsobem samozřejmě zasáhla španělská policie krvavě vůči Kataláncům, kteří chtěli obnovit svůj stát, a zdůrazňují to slovo obnovit, protože oni ho už měli, jo. Tak to samozřejmě je do nebe volající krutost, a stát se to v Rusku, tak už od nich pes kurku neveme dalších 20 let, ale proti Španělsku nikdo žádné sankce neuplatňuje. No. Tak máme tady další telefonát. Já vidím strašné pokrytectví tady v tom. Já bych poprosil o větší stručnost, pokud možno. Omlouvám se. Máme tady další telefonát, tak prosím. Dobrý večer, zdravím vás, pane Kapal, a samozřejmě pana Kobzu, tady je Karel z Berlína. Vy si říkal, pan Okamura mluví dlouho, ale toto taky je dobrý. Já bych měl jenom takové drobnosti. Vy jste tam mluvili o to, co je CO2 daní. A tady rozhodl soud, že to je protiústavní v Německu. Že se nemůže vymýšlet žádná daň ze vzduchu nebo něco takového. Takže to je už taková dobrá zpráva. To tady asi 2-3 dny staré. A potom taková perlička, v Sýrii zajali 60 džihadistů německých, já nevím, jestli to u nás proběhlo, a německá vláda nabízí za to, aby nedostali trest smrti, Iráku 20 miliard euro. Ježišmarja. Takže oni nabízají za 60 lajdáků, kteří zabíjeli lidi, 20 miliard euro. Otázka je, jestli normální německý člověk přes 300 milionů euro má cenu pro zdejší vládu. To je katastrofa. Je. Takže to je hrozné. To je a co se, Švýcarska týká, tak jsem zase zachytil tady, že tam je hrozně moc lidí z Nigérie, se tam valí, a v Itálii sedí přes 90 tisíc na kufroch. Takže to je trošku takové problematické. Tak jak říkám, o té CO2 daní, tam to vypadá, že to nebude tak jednoduché, to už potom by došla jenom daň ze vzduchu. No a těch 20 miliard za 60 lajdáků, no to jako už, je blázinec. Pardon, pane Karle, mohl byste nám nějakým způsobem poslat zdroj tady těch informací? Tady tohle, to byla Bundespresse konferenc. A tam se ptali lidi z RT Deutsch, jako Russia Today, a oni se ptali, to jsou, jak u nás tam bývá každý týden, takový je tam ten mluvčí, a ptali se, jestli je to pravda nebo není. No oni se krutili jak jitrnice a říkali, no víte, my jsme z EU a nesmíme dopustit, aby žádný občan Německa obdržel jako trest smrti. Takže to nevyvrátili, nepotvrdili, což znamená, že se o tom velice, velice nahlas jako uvažuje. Nebo potichu uvažuje, řekněme tak. Abychom s ním mohli dál pracovat, tak my potřebujeme ověřený zdroj těchto informací. Jo? A určitě by to bylo zajímavé, pakliže i to rozhodnutí soudu o té daní z CO2, určitě by to bylo dobrý. Pakliže budete mít nějakou možnost, bylo by fajn to mít. Nám by to pomohlo. Já se pokusím to najít, protože já tak čítám vždycky v noci noviny. To, a jak říkám, tohle bylo na RT Deutsch, Russia Today. A to bych mohl jako panu Kapavlovi přeposlat, jako tak napíšu tam. Ano. Nevím, co tam mám teda napsat. Ne, ale je to v němčině. Odvolíte se na ten rozhovor, tady je k daní CO2 a tohle je německým džihadistům v Syrii. Tak, a takže takhle napíšete... 22 miliard za džihadisty, nebo něco takového. Když to takhle napíšete, tak já budu vidět, co se jedná, přepošlu to panu Kobzovi. Jak říkám, ale je to německý a je to prostě jenom jako z tiskové konference, takže tam se nad tím člověk může zamyslet. Nevadí, my si to přečteme v němčině. Výborně. Nebo jestli bude nějaký záznam z té tiskovky, to bylo úplně nejlepší. Ano, přesně to tak bylo, tam je video, tam ti lidi se na to přímo ptali. Tak, a dokonce se to ptali lidi z CDF, takže pozor, jako něco jak z České televize. Bezva, tak jestli budete mít odkaz tady k tomu, bylo by prima. Fajn, tak se na to podíváme. Jo, prima, tak se tam držte a děkujem za pěkný pořad, jo? Naskle. Tak teď. Tady píše Lubor Pešek z Brna, nemá ani otázku, jenom, že se, já to přečtu, dobrý večer a uctívá poklon panu Kobzovi. Konečně jsem vás zastihl přímém přenosu. Nemám na vás žádný dotaz, ale chci před vámi nadálky smeknout,
protože vaše jednání je úctyhodné. Několikrát jste měl možnost vzít si teplé korítko a mít se dobře, ale vy jste zůstal s námi a čelíte nadále pablbům, kteří se zmůžou na pomluvy za zády, ale tváří v tvář se vám bojí postavit. Snad je posluchači odpustí, že si dovolí mluvit i za ně, ale všichni vám moc děkujeme a nezapomene vám to. S nehynoucí ústou Lubor Pešek z Brna. No, děkuji moc. Tak to nebyla dotaz, svému tedy další dotaz. Dobrý večer, pánové. Včera jsem panu Kapalovi popisovala, jak se tady rozhoduje o azylantech například z Maďarska, kde čekají dlouhou dobu na vyřízení azylu. Dostanou se do ČR, krajské úřady rozhodnou o deportaci. Oni se odvolají na nejvyšší správní soud a ten už rozhodne, že můžou zůstat tady. Ano, paní Iva, to včera, ano, jsme to jen probírali. Takových azylantů je nejen v Maďarsku a těch už legalizovaných, které stačí jen dovést. Myslím, časově jsme na tom v to už za horizontem. Děkuji za názor, Iva. No, tady je varující případ toho Nigerijce vlastně, který byl chycen u nás a měl být vypovězen do Maďarska, protože přišel z Maďarska, tak podle Schengenu měl být vypovězen tam. A on se odvolal, soudil se až k lidskoprávnímu soudu do Lucemburku, který rozhodl, že v Maďarsku není záruka, že bude s ním zacházeno správně a tudíž, že má zůstat v Čechách. Jo. Já jsem na to koukal opravdu jako s upřímným zděšením, protože to znamená vlastně prolomení další hranice naší své právnosti. Když prostě k nám kdokoliv přijde, vykopne dveře a vy ho nemůžete vyhodit, protože najednou řekne Maďaři, nejsou demokratický stát. Já jsem se dneska ptal komisařky Jourové, jestli si myslí, že Maďarsko je totalita, tak mi na to neodpověděla. Jo. A jako fakt je ten, že musíme počítat s tím, že i ty lidskoprávní instituce, bohužel zdrojem celé té liberálně socialistické pomatenosti. Takže proti nám budou maximálně zasahovat, zejména v zemích, které vedou lidi jako Salvini, Orbán, nebo případně tady, když se bude snažit prosadit Tomio Okamura. Jo. A bohužel je to tak, je to hrozný, ale jak říkám prostě, my jsme demokratická strana, demokratické hnutí, pracujeme demokratickými způsoby. A pokud se někomu z voličů nelíbí, co se tady děje, tak nás může demokraticky podpořit, dát nám sílu, abychom mohli využít demokracii k tomu, abychom mohli hájit naše národní zájmy. Protože lidi, kteří jsou za nás v Evropské unii, to nedělají. Ti tam musí podepsat, že budou podporovat evropské hodnoty a vyznávat je. Ne národní, ale evropské. Jo? Takže tím pádem vlastně oni tam nejsou za nás, oni jsou tam v podstatě jako, jak bych to řekl, když se hlásíte o místo v pneuservisu, jo? Že budete vyměňovat pneumatiky prostě každému, kdo půjde okolo, bez rozdílu. Jo? Prostě oni jsou úředníci, oni tam nejsou reprezentanti České republiky, oni tam jdou jako úředníci prostě do úřadu. Tak tady mám SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapala, pane Kobza. V roce 2015 jsem střežil uprchlíky v zastávce u Brna. Cirka 85% byli muži, 20, maximálně 30 let. Totožnost neznámá. Z těch 85% cirka 25% mělo stejné datum narození. Celé rodiny minimálně. PS. Bezpečnostní rizika jsou nejen v rovině terorismu, ale i z obyčejné trestné činnosti, kdy není známá trestní minulost, například prostřednictvím rejstříku trestů, píše policista, náš posluchač Jiří Neuberg. A tady jenom PS, tedy ta výmluva pana Foldiny je průhledná. Prosím, opravdu, já to můžu přečíst, já přečtu SMSku, kterou jsem dostal, protože jsem si ji schoval. Když jsem se ptal na ten Skype, tak mi dneska, včera v 18.45 přišla tato SMSka. Musím to zrušit, nefunguje mi technika. Jaroslav Foldina. Takže takhle mi to napsal, takže pořad místo něj bude ve středu
velmi vzácný, nebo aspoň z mého pohledu, velmi významný host Michal Semín. A myslím, že si máme, o čem budeme mít, o čem povídat. Tak, pane poslanče, co říkáte na názor člověka, který tady střežil ty migranty a minimum rodin, většinou namakaní chlapi 25-30 let? Ale, pane Kapale, to je věc, na kterou já upozorňuji už vlastně od roku 14, když celá tato migrační krize, protože všichni mluví o uprchlících, ale já tam žádný uprchlíky nikdy neviděl. Protože tím, že jsem se pohyboval, jak jsem říkal, ve válečných zónách, tak já vím, jak vypadá válečný uprchlík, protože jsem organizoval pomoc pro kempy válečných uprchlíků, které byly na hranicích mezi Afghánistánem a Iránem v době, když Američani tam vybombardovali Talibán a civilisti utíkali před válkou. A to nejsou prostě 20-30 letí namakaný chlapi v adidaskách s iPhonem a bez dokladů. To jsou lidi, to je ustaraný tatík s dětma, s maminou, který vlečou prostě peřiny a nějaký živobytí a ještě sebou vlečou dědečka na kolečkovém křesle a babičku. Prostě snaží se zachránit holej život za prvním kopcem, za kterým se už nestřílí. Ano. To je válečný uprchlík. Tohle ne. A ne to, co nám sem vozej. Tak mám tady poslední, protože už máme po 9. hodině, poslední SMS-ku. Dobrý večer. Zajímal by mě názor doktora Davida na psychický stav aktivistky Gréty, která vidí ve vzduchu uhlí. Zdraví Míla z Prahy. Paní Mílo, pan doktor David, ještě nevím kdy, ale určitě tady vystoupí, už jsme domluveni, že se s ním spojím, takže určitě se domluvíme na termínu. Tak tento dotaz bych směřoval spíš na pana psychologa nebo psychiatra doktora Davida, než na geologa Jiřího Kobzu. Tam je zajímavá jedna věc. V rámci úspory klimatu toto dítě jede na jachtě, kterou postavit ovlivnilo životní prostředí, vyrobit ty dakrony a plasty a všechno, ovlivnilo životní prostředí daleko víc, než abych to řekl, její podíl na uhlíkové stopě nějakého letadla. Ano. A navíc ještě ty námořníci, kteří jedou s ní, tak poté, co předají tu jachtu v Americe, tak nasednou na letadlo a poletějí zpátky. Jo, jako chápete tu šílenost? Ale tady pro tu jachtu poletí jiná posádka navíc. No. Do Ameriky z Evropy poletí pro tu jachtu další pětičlenná posádka, která ji odveze zpátky. To jsem četl na mainstreamu dokonce. Takže ať mi někdo nevykládá prostě o nějaké úspoře. No, jasně. Já jako geolog můžu k ochraně klimatu říct ještě jednu věc. Podívejte se, co udělala jedna sopka na Islandu. Ano. A proti tomu prostě souhlasím s tím, aby byly katalyzátory, aby byly filtry mikročástic a tak dále. Ale musí být zachovaný pořád ještě zdravý rozum v tom, že prostě musíme vyrábět, musíme se pohybovat, musíme být mobilní. Jo. A v momentě, kdy přejdeme na elektromobily, tak a milionů aut se najednou připojí k nabíječce, tak na to potřebujete další dva temelíny, abyste to utáhli. Jo? Je to tak. Jako je nesmysl uvažovat o tom, že vlastně tím, že budete mít elektromobil, že ušetříte životní prostředí, protože ten výfuk v našich podmínkách akorát přesunete do Prunéřova. Jo? Nebo do Mělníku. Jo? Ano, a je to prostě celý postavený na hlavu, protože je doložený, že před pár tisíci let jižní Grónsko bylo zelený a prostě led byl úplně jinde, než je teď. A pak zase ještě před víc tisíci lety bylo moře celý zamrzlý, že se údajně dalo ze Sibiře přejít na Aljašku suchou nohou a zrovna tak se dalo přejít suchou nohou ze Skandinávie do Severní Ameriky. To jsou archeologické nálezy, které říkají, že prostě v době kamenné skutečně někteří lidi přešli nebo dopravili se přes zamrzlé Severní moře, které bylo zamrzlé až poměrně hodně na jih, až se dostali do té Severní Ameriky. Takže jako to klima se prostě tady střídá. Stejně jako osciluje zemská osa. Stejně jako se zemská osa vychyluje,
protože ona kromě toho chvění, té oscilace, ještě opisuje takovej trichtýř, takže v podstatě to klima se prostě mění periodicky v závislosti na tom, která část je zrovna víc vystrčená na slunce. A to ví každý geolog, protože to se učíme v prvním ročníku. Takže jako uvažovat o tom, že zrovna teď, tento moment, díky tomu, že tady máme auta a fabriky, že došlo nějakému znečištění. Došlo, ale v 19. století. Znáte, palní stroje. Z anglického města zvaného Koksov, které bylo celé zakouřené, protože tam byla výroba železa, ocelí, koksárny a takovýhle. A od té doby vlastně, když bylo zjištěné, že takhle to dál nejde, že prostě to moc hulí, tak se prostě zavádějí filtry, zavádějí se odlučovače, to všechno je naprosto v pořádku. Ale pořád musíme respektovat fyzikální zákony, musíme respektovat to, co je fyzikálně možné. A samozřejmě nevidím nejmenší důvod, proč my bychom měli nějakým způsobem snižovat kvalitu svého života, proto aby, já nevím, v Číně, v Americe, v Jižní, Severní, mohli vyrábět bez ohledu na životní prostředí. Proč bychom to dělali? Tak, jo? Pane poslanče, už musíme končit, přesouváme, už dostaneme vynadáno. Takže díky, že jste si na nás udělal čas, omlouvám se těm posluchačům, kteří nám poslali SMSky a volali, že se na všechny nedostalo, ale bylo vás tolik, že se to prostě nedalo stihnout. A jenom ještě se musím zmínit o tom, že jste dostal, pane Kobzo, poděkování i od paní Aleny, naší posluchačky ze Spojených států, tak, která nás pravidelně poslouchá. Takže zdravíme paní Aleny. Děkuji. Takže přejeme vám, pane poslanče, aby se vám a celému vašemu hnutí dařila práce, protože to nemáte lehké. Přeju vám sám za sebe hodně silné nervy, protože to taky budete potřebovat. A za sebe i za posluchače vám děkuji za váš dnešní čas a přeju dobrou noc. Pane Kapale, já děkuji moc za pozvání, děkuji všem posluchačům, že tu s náma vydrželi a přeju vám, ať se vám daří a nestrácejte optimismus a bojovnost, protože když to nevyřešíme my, tak už to za nás nikdo neudělá. Je to tak, nikdo to neudělá. Takže jo, díky a dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, a já teď pustím písničku ještě od Tomáše Ortela a předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia.